Vypijte. Och ne, nemůžu polknout už nic. Pij, tak jdeš už. Řekni zaklínadlo mátu, dřív než ten lektvar půjde ven. Per orus, et pera, et per solem, invictus. Ducere! Oh, prapravnoučku, změnil se v kupku lejna. Co pak to máš za drahokamy na prackách? To závdavek od paní Petronily, ona chce, abych si ji vzal. Lářejte si dokrát ve vodu, dpůj! On nedejchá! Řekni mi, kdeže jsou jeho klenoty. Paní Žinet, čas dola mých. Paní Žinet, ta odkud? Od tam? Tohle je příčinou Vévodova stavu, v němž on je. To klenoty jej vtahují do chodeb času. Šperky nemohou být sami tam, když on je zde. Volají pojď! Ty bídnice, budeš si nezačnout, pane Petrua, opřisál jste, opřisál. Nešťastníku, podej nám toho tvého lektvaru. My najdeme paní Žinet a sebereme jí zoubek a šperky pro Vévodu Tevéra. A pak stvořím potomstvo. Ne, my ne, aspoň já ne, vnitřnosti škubá. Nože? Ilustrý. Doufám, že shledáme se ve zdraví ducha i těla. Je nebezpečné napájet se tím. Musíte být statečný. Statečný? To zpáteční je dávka. Mám strach. Per orus et pera et per solem invictus ducere. Prosím, jsou pryč. Jestli se nevrátí, nechám tě zastít do nejhlubšího sklepení v hradě. Vy mě udivujete, paní Žinet, jedete s tím jak Formule 1. A to nemám řidičák. A víte, že už mě to napadlo? Kam pak to uháníme? Do Bourges. Povězte mi, paní Žinet, jak to u vás vypadá? Bydlíte v chýši? Zdi jsou ze sušené hlíny? Ale kde pak, paní Gulárová? Serem na zednický žíce a plácáme cihly. Oho. A cože, až takhle? Dnes je krásný den. Jean-Pierre musí být na golfu víc než spokojen. Ah.